Hádej zvláštní kresby od Rydera a Bozyho. Každý dostane nějaké téma a to bude muset nakreslit. No a ostatní dva to bude muset hádat. Tak oba dva prostě, krabice lednice. Takže jo, pánové, jste připraveni? Počkej ještě, jo, jestli chceš další hádání kreslení, tak dej sakra. Teďka rychle like na tohle video, jo, bombardní ptám prostě ten like button a jo, jdeme hádat. Děkuju. Tak jste retardí. Tak jdem, ne? Tak jdem na to, ne? Zapínáme pásy. No, dobrý. Dobrá, zapínáme pásy. Tak jako Fujipong, kde je na to první? Jo, tak já mám to dělat jednoduchý nebo těžký? Těžký. Jo, my se chceme zapotit právě, tak jako můžeš. Ne, udělám to lehký. Jo. To je strom. Tady se to dá vybarvovat, že? To čá. Bože, to je pravda. Odpověď. Dá se tady všechno. Počkej, jak se to vybarvuje takhle? No to je, však ten půlka. To je nasráno, promiň. Jak se zvětšuje tuška? To je průjem jako obří, no právě. Řeka průjmu. Ty když ho nakreslíš, tak to skončí. Jde na konci. Počkej, jo, řeka, ne. No jasně, řeka, ty vole, někde v kanále, ne. Ten vlastně může psát česky, ale já kámo nevím co. Já už vím! No. Co? Yes. Hezky, je to průjem. To je do prdele. A proč nedo černej s korunkou? Už běží klíček. Počkej, běží. Dejte mi ještě hint jeden. A jak ho mám dát? Tam čára modrá. Pes od vládí. Jo, budu bát. Kamo, ani jedno nechci kreslit. Co to bude, asi může být. Ježiši Krista. Čtyři písme na to uhodnu hned. Uši? Co? Na barátě, co by to mohlo být? Co to ten Bozy nakreslil? Napiš do komentu, jestli si myslíš, že víš, co to je, a tohle jsou komentáře z minulého videa. Já neumím kreslit absolutně. Jo, budu mít, tak to i tohle blažába jako jo, což prdel. Já bych se k tomu dostal, Hele, takže jo, můžete hádat. Já no. Vím, co to je. Tak oba dva prostě, krabice lednice. Co bylo? Co jsem jí domluvil? To mi nějaký dítě brečilo. Já už vím. Tak. Jo, raka právě, no ty. Záchranka. Do prdele, jdete mi to dokreslit. Mám to. Co? Je to postel, no má jakože nemocniční. Jak to řekl vážně? Tak jako Palanda. Ale ne, čum, to máš, jak máš tu postel v nemocnici a on tam udělal i to hnědý uprostřed, ta hvězdička, tak to je jako obvaz, jakože je zavázaný izolepou, teda ne izolepou. Proč si myslíš, že si to děláš prdel? Ne, a to je, ne, je to baterka do toho, no má, do ovladače. Tady patří baterka právě, baterka. A už dám co víc nakreslit. To je sprej nějakej, ne? Jo, sprej, no. Kamo, můžeš mi přestat? Ty vždycky, že to je nemocniční něco, ty vole. Já jsem pak přemýšlel, co u nemocnici, co tam něco je. Ne, to je ovladač, ne. Což nebudu kreslit? Budem koukat na bílo. Popokapete. Jo, popokapete. Červ. Řepárek. Počkej, to je to? Čáry. Čáry máry právě, no. To párky právě. Tuňák. Cože? Že to vypadá jak vlajka? Jo, počkej. Ne. Je to kámo. Trošku protáhlejší, prostě, no, vypadá to jak dort, ale normálně by to bylo protáhlejší, no, to zkrátil. Já mám tušení, to pak tuňák. Je to plátek něčeho, a to ty kapky vedle toho, jakože to je mastný, vole. Jo, slaní, to vypadá, kdyby to brečelo. To je hrníček. Hrníček. Víš, že to je hrníček, ty jak. Hrnec, no, obří, jo. Já to si standu teď. Já byste to slovo už napsali. A když jsem to napsal. Ne. Bych vyměnil poslední písmeno jenom. Aha. Tak jako hrnec. Reálně to píše, že jsem byl blízko, že jo, prostě. Sorry, ale jako hrnek. Jo, tak so... Ne. Já nevím, jestli jsem ready na tohle, jako by, no. Takže už píšu hrnetka. To poznáte instantně, já to vím. Tak si nebyl. Proč to má tolik písmen? To bude hrozná blbost. Jo. Jo, už vím taky. Sekačka. Počkej, co? Sekačka na louce? Sekačka. Sekačku na louku. Ale však to je to stejný. Jo, sekačka na louce. Na louku. Na louce. Počkej, hák. Já to prostě plácnu jenom, že? Jo, rád ti, že jo, můžeš radit, protože to je v pohodě. Co to je? Co to je? Já vím. Jo, jasný. To ví každej, ne? Jednoduchý, ne? Ty vole.
Tohle je, no jo, to poznáte podle mě taky, hele. To je prkínko podle mě. Je prkínko, no právě, tak. Mám to, jo. Tím křížkem to jde podle mě poznat. Jakoby Fuji Pong je první, no. To vypadá jak to, od ponorky okno. No právě, to je ono. Poznat, no. On to celý pokazil, to už jakoby neuhodneš si myslím nikdy v životě. Ale kdybys nevěděl, tak tohle to jakoby máš doma v lodi právě dole. Koukat, jako. A je to jakoby kruh prostě, že můžeš hodit i do moře. Jo, dobrý, na udušení. No. Proč tam dal ten kříč? Já nevím, proč tam dal, co to je? A prostě nakresl auto a prostě nezakroužkoval pneumo... Já končím. Já nevím. Co to je? To je opice, ne nějaká? Jo. Haha. Jo, to je ucho právě nahoře úplně, no. Na hlavě. Do pytle. Já myslím jako opičí ucho, ne? Jasně. Když mi roste ucho takhle na hlavě nahoře. 6 písmen. To bude, mám to. Pařez. Ne. Ježiš, mi se to rozbilo celý... Počkej. To je pravý. Počkej. Jeřebík si napsal, co to je. Měl být žebřík. Aha. Jo, to fakt on byl. Jsi to moje debil. Já tě nemaj opravím a ty mi řekneš, to měl být žebřík. A já jsem taky celou dobu myslel, že to je žebřík, ale on to začal prostě tam čmárat, tak jsem to čmárat. Se rozbila stránka totiž. No hele, jdu na to. Tak teďka já poznal to. Jsi dobrý. No vidíte, to bylo jednoduchý. Nebylo. Prostě Gana. Jo, Gana, no tam byl. Ten rapper, že jo? Jo, tak jo, tak počkat, tak to uhodnete. Ale proč vždycky to musím osrat já? Jo, to uhodnete, že jo? No, dobrý. Ty byl... Sniperka. Co pak to říkáte třeba, že děláte srandu, že máte mezi nohama? Raketu. Ty říkáš, že máš raketu? Dělo. Tak Dero říká, že má raketu, dělo. Že mám mezi nohama dělo, ne? No ale jakoby i u toho písku, jo. Jako je, no. Bazooka? Akorát trošku jinak. Bazooka, no. Trošku jinak, jakoby, no. Kanon. Fakt, neříkám, že mám mezi nohama kanon. Tak kdo jsi to vzal? Říkáš ty, WTF, já jsem neřekl. No, Nero říká, že mám mezi nohama kanon. To bylo Fuji Pong. Dveře, klasicky. Jo, proč to trvalo tak dlouho? Jo. Co ani nesměl dokreslit. Dokreslit. Bylo jako kousek pizzy spíš. Round 6. Tak no, děláme toto. Jasný jo. Počkej, to je loď. To je loď, no právě. Pla, pla. Jo, tak opadu. Paketnice. Ne. To možná nejde. Já vím. Yes, já to věděl, yes. Nevím. No jméno to nosí kapitáni. Joha. To nosí kapitáni právě, no sombrero. Tak Mexikánci. Jo. To je... Počkej, co? To jsou, počkej, joint? To je joint právě, no. Kytka, no. Růže je to, no. Tulipán, to je právě takovej typický. Ne, růže je to. Jo. Řekni si to potichu, že květina. Tíbek to říkal pro sebe, než to když to psal, no. To jo, musíte poznat, ne? No jasný, kluci. Co? Jo, to je Fuji Pong právě. No. Kresli dál, proč nekreslíš dál? Protože to už musíš tak poznat, nevím, ne, podle to. Tak počkej, tady nekreslím ještě. No tam vidíš. Tam žebřík tam to nahoře. Položený, jsem tam postavit bytě. Jo, to je volno. No. Pizza? Ne. Jo, restaurante právě. pizza tak na 10 písmen právě, no. Kolo, no, právě na 10 písmen asi. Jo, už vy, počkej. Grapefruit. Já už vím možná. Yes, je to ono. Cože? Na 10 písmen. Ne, je to prostě grep, ale jinak napsaný. Vzpomeň si na všechny takovýhle ovoce a zkus všechny napsat. A ještě jako by si spočítáš ty písmena, tak by ti mělo dojít zrovna to jedno jediný. Jako tíťák. Jo, mandarinka! Jo, to je ono. Jo, tak sorry, na mandarinku se bude zapomnět, že vůbec existuje. Ach jo, no nic. Jo, tak jo. Jo, mám to. To je semafor právě, no. Tohle to Nero neuhodne. Zahnutej semafor. No. Co to je, však to je oblouk jenom, co má... Ne, on není tak chytrý, mu to nedojde, on nekoukal na pohádky. Jo, počkej. No
jasný. Jemu to musíš řekl Dementovi, prostě. No jasný. Jako sorry, ale magnet. To je brně právě na náměstí, vole. To není péro, jako. Párek. To je kondom. Hmm. Teď vám to dojde. Jo. S těma číslama to jde, no, poznat. Doutník. Doutník. Bageta. Kondom. No jako kondom taky. Co má se mínus jedna prostě teplotu. Na 7 písmen. Počkej, jo, to je ten. Ne. Šátek? Ne. Co to je za to za šmoulu? From Američan. Players vrátky. Kámo, tak já nevím. Žere trávu, nebo no. Nechutnost. Ale vy jste dementi, vy tam píšete podobné to slovo a vám to píše, že jste close, tak prostě... Nepíše. Musí vám to psát. Fakt to nepíše. No, teďka by to mělo napsat, že jste close. Nevím. Ne, napsal mi to nic. Tak mě to vždycky píše, že jsem close. Už to je zvracení, ne? Mám to. Zvracet! To mě posedlo. Zvracet! Ale nevím, proč mi to nepsalo, že jsem blízko. Co to, to je, počkej. Možná se to měl udělat lustší. Jako háče? Já by že ne. Hadice? Jsem začal blbě podle mě. Ne, hadice krátký vojedno. To je tlustá hadice nějak. To pak nota. Kamu, nevím. Počkej, jak to mám udělat jinak? Saxofon. Jo. Co to je? Kamu. To je žížala, ale to není žížala. Počkej, možná takhle, kdybych to udělal. Jo, fakt nepoznám, že to na šedou. Cože na P? Nepoznám. Já taky ne, já se jako moc omlouvám, ale co je to nalevo, to je... No to tak to ani zkoušet nebudu. Tak já nevím, když to neudělám. Ty ale to prost... taky bych to nepoznal. Ty píštěla, ne? Otazník. Jo, ty píštěla právě, no. Páč... tak jak... páčidlo. Já nevím, co poznáte tady tohleto. Tak... Poznal to? To je, řekl, to je na tři jenom, takže to je easy. Yeah. Máš to? Jakoby vyhrál Fujipong.